Tak Matyáš, já tě tady vítám a chci se rovnou zeptat, jsme na soustředění Miss Czech Republic, co ty tady děláš nebo jakou tady hraješ roli? Tak děkuju. No, tak já jsem tady, protože s Táňou vlastně spolupracujeme a já vlastně jsem součástí veškerých castingů nebo většiny z nich teda a vlastně jsem taky jeden z porotců. Takže jsem vlastně dostal pozvánku sem na to soustředění a jsem za to moc rád, že jsem rád, že se můžu taky podívat, jak to vypadá. Co od toho očekáváš? Tak já jsem jako asi to, co prostě je na každém soustředění, to znamená focení, natáčení videí. Zítra právě bude i vlastně taková jakoby soutěž Miss Bikini nebo jakože prostě soutěž v plavkách a vlastně vyhlásí se první tři nejlepší, nejhezčí prostě postavy v plavkách, takže to bude taky jedna z věcí, co bude fajn. Máš nějaký favoritky? Dvě, tři? Mám už tak trošku favoritky, protože ty holky už jako tak trošku znám, už jako delší dobu je tak jako pozoruju na těch kásenzích i na tiskovkách a tak dále, teďka vlastně i tady, ale nechám si to pro sebe, ještě to nebudu jako říkat. To musíš prozradit, aspoň dvě. Ne, já se nechám pro sebe ještě. To říkají ale holky mezi sebou. Ne, tak jako, já nevím, jako mám tak 3-4 favoritky, ale jakože vyloženě, koho bych řekl, byl jako na první místo, to úplně ne, ale myslím si, že tak jako na těch prvních čtyřech místech. Jako tak já se zeptám jinak, co si myslíš, že by ta holka, teď nebudeme myslet na tu competition zítra, ale ta, která to vyhraje, co si myslíš, že by měla mít ta holka? Tak určitě musí být... Musí vlastně dobře reprezentovat Českou republiku a to ve všech směrech. Ať už v tom, jak vypadá, ať už v tom, jak se chová, jak se prezentuje, ať už v médiích nebo normálně, prostě přirozeně a naživo. A asi by měla mít i něco v hlavě, nesmí jako to, musí být tak nějak jako rozumná a... Takže prostě celkově takový ten balíček prostě toho, že musí vyloženě, když má to být vítězka, má být nejkrásnější žena vlastně v Česku, a tak si myslím, že by měla být jako fakt komplet se všem všude. No. A teď se zeptám jako na tvůj trošku osobní život. Co ty, jak funguješ vlastně po tom, co jsi zvítězil? Já vím, že už teď je jako nový muž roku, ale jak se změnil tvůj život vlastně? No tak můj život se změnil celkem dost od té doby, co jsem vyhrál a ten rok byl skvělý. Já jsem se ho strašně užil, bylo spoustu akcí, měl vlastně, přijde mi, že teďka paradoxně, když je novej už, tak mám té práce ještě víc, než jsem měl, jo? Což jako za to jsem strašně rád, že to takhle je. A takže jako spoustu přehlídek bylo přes rok, fakt jako i nějaký focení bylo, takže fajn. Fakt jako vyloženě bylo těch akcí hodně a byl jsem i v pořadech v televizních jako pozvaných několikrát, takže jako bylo to super rok, já jsem si to strašně užil, samozřejmě všechno má pro i proti, ale jako já si nemůžu stěžovat. Já se zeptám takovou otázku, nevím, jestli se to hodí, ale úplně hodně lidí říkalo, že jsi to vyhrál vlastně kvůli tátovi, dejme tomu, nebo jako rodina, tam se hrála velkou roli, jak ty to vnímáš, nebo myslíš si, že opravdu je to tak, nebo je to jenom jakoby záž těch lidí, nebo proč to tvrdí? Ne, tak já už jsem se k tomu několikrát vyjadřoval, ale já vlastně, když jsem byl v tom finále, tak já jsem počítal s tím, že to nevyhraju, už jenom kvůli tomu, jak se jmenuju. Já jsem prostě tam šel a říkal jsem si, užiju si to, ale prostě vím, že to nemůžu vyhrát, protože prostě jsem hložek, jo, takže prostě nemůžu to vyhrát. Takže já jsem si nedělal žádný jako naděje, že bych byl první. Jako říkám, tak když už jsem tam v tom finále, tak bych chtěl aspoň někam na tu světovou soutěž. Ale jako nebylo to tak, že bych se byl jako tím jako jistý, nebo věřil bych si na to první místo, to jako fakt ne. A samozřejmě potom, když se to stalo, tak tyhle ty spekulace k tomu prostě, to k tomu asi patří, no. Protože jako já už jsem potom, mně to bylo jasný, už potom, jak se to stalo, říkám, tak dobrý, tak teďka přijde ta
ta vlna. Jo, ale musím říct, že to nebylo tak strašný, jako bylo fakt pár článků o tom, jakože jestli jsem vyhrál z protekce, nebo já nevím, jo, jako ať si udělá obrázek každý jako si, sám, ale říkám, neřeším a já vím, jak to je, takže myslím si, že většina lidí to ví taky, takže to už fakt jako záleží na každém, jaký si o tom udělá obrázek. Prosím tě, co ty a holky? No tak já holky dobrý, já fajn. Jseš zadaný? No, ano, jsem. Šťastně zadaný. Samozřejmě. A co říkáš na takový ty, posledně moje otázka, na takový ty instagramový vztahy, nebo takový ty, jak ty fotbalisti a modelky a muži roku a modelky, jak to zkouší přes ten Instagram a tady to, jaký vůbec jakoby ty na to máš, já neříkám, že ty jsi to někdy dělal, ale spíš jako, jaký máš na to názor, jako tady to dnešní doba, že jo, jak lidi komunikují, vlastně ten osobní kontakt tam chybí a co si o tom ty myslíš? Myslím si, že ta dnešní doba díky sociálním sítím prostě taková zkažená, protože dneska fakt jako seznámit se je úplně jednoduchý, jo, prostě to je takhle. A já nevím, no, já mám radši ten osobní kontakt teda a paradoxně, ale ono to k tomu patří, jakoby k tomuhle tomu světu, když se člověk pohybuje v showbiznesu, nebo ať už je to sportovec, ať už je to modelka nebo model a takže ono to dneska prostě to k tomu patří a musí to být, no. Jako bez toho to bohužel nejde. Myslíš, že to bez toho nejde? Tak jako... asi to jde, ale myslím si, že dneska je spoustu věcí díky tomu jako jednodušší. Pro ty lidi, jakoby, co jsou známí. Takže díky tomu vlastně je možnost spoluprácí nějakých jako... já nevím, kampaní a tak dále, jo. Takže díky tomu je tato, jako tyhle ty věci jsou jednodušší, ale zároveň si řekl, myslím, že to není úplně dobře. A jak se seznámil se svojí holkou? Na přehlídce. Takže to nebyly žádný social media a nic podobného? A tak samozřejmě, že jsme se skontaktovali potom přes sociální sítě, ale tak jako... Ale první jakoby kontakt byl osobní, takže to už se pak nepočítá. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.